Nesmí být narušený sociální systém. To už je úplně něco jiného. Takže prosím vás, tohle to si taky mějte na paměti. Tímhle způsobem já se jednoduše dostanu k těm veřejným prostředkům. Nemluvím teďka, mohl bych dlouho mluvit, měl bych to tam někde, to vypadá, jak to vypadá například, když... Přesně jak ten soud, ne, to ale oni šli na nějaký vyrovnání, kdy se s nima vyrovnali mimo soudně. Hned to uvidíte na dalším obrázku, kde máte, jak ty korporátní soudy vypadají. To je přímo pogroma. Tady právě vidíte, jak vypadá takový výsledek. Jo, to znamená, že kdyby jste, ano, to není tak katastrofální ve prospěch toho státu je to 37%, zatímco ve prospěch investora je to pouze 25%. Není to pravda, prosím vás, protože to, co je tam dál, ty 28%, to bylo nějakým způsobem vyrovnaný. Pokud mě tady kolega Majíček umožní, tak vám ukážu případ, kdy radši Polsko šlo na vyrovnání, to jinými slovy, ten stát platí, když se neříká kolik, není to třeba 10, ale je to třeba 5, jo? Tak se dohodne s tím investorem. Tam to bylo poručení a tam to bylo konstatováno porušení státu, ale bez dopadu na finance. No a teď se podívejte na to, co tady máme hezky napsáno, jaký čestný místo, my jsme v roce, ten figur je obrázek, je z roku 2014, prosím, se to neliší. Já vám hned ukážu poslední ISDS, my jsme se dostali na úroveň jiné nové papuje, jo, prostě. To je proto, protože český stát je také nejvyčelovaným státem v rámci Evropské unie. Takže to je celkem, řekl bych, docela katastrofa. Tenhle případ znáte, už jsme zaplatili 12 miliard, tenhle případ znáte, já jsem někdy uváděl, to je ta nová, uváděný případ jako nejhorší fiasko v ISDS. Obecně se to dočtete ve všech takových těch popisech tohoto procesu, protože pan Walter, který byl americký občan, žaloval podle toho bilaterálně investiční smlouvy, kterou jsme uzavřeli v roce 1991, tuším, že to byla Čalfová vláda se Spojenými státy, tak žaloval podle této smlouvy v Londýně, soud prohrál a jako CME, která byla registrovaná v Holandsku, protože jsme měli taky byt s Holandskem, žaloval ve Stockholmu a my jsme ho prohráli. Raduje se, že to bylo na základě nějakého falešného dokumentu, který poznala i subalterní úřednice ty rady pro vysílání, ale to nevím přesně, co to tak je. Tady vidíte příklad, bylo to tady zmíněná jaderná energetika, vidíte, jak vypadá, může vypadat tragédie, když ta země přijde s nějakým právem, no ty, tady to bylo uzavření jaderných elektráren, Vattenfall žaloval, ten spor je o 5 miliardách eur. Prosím vás, teď to největší, ten největší byl UKOS, kdy přisoudili na základě pakty energetický, kterou Rusko podepsalo a nikdy neratifikoval, přisoudili akcionářům UKOSu 50 miliard dolarů. Samozřejmě ty dolary ještě nebude doplacený, tak to také ještě není doplacený. Další je známý případ, nebudu se s ním asi zdržovat. Rakouská vláda vydala ten pokyn, že tam mají být ty krabičky označený. Zápětí Filip Morris žaloval Rakouskou vládu. Austrálii kvůli omezení té investice, respektive těch. Tohle je zajímavý příklad. Proč? Já hned řeknu, protože Fico není žádný sráb, abych to teda použil. To je Achmea versus Slovensko. Achmea je pojišťovací společnost, týkal se toho zákon, který omezoval ty pojišťovny pracující ve zdravotnictví, ty zdravotní pojišťovny, s tím, že nesmí vytvářet. V tu chvíli holandská firma Achmea žalovala Holandsko kvůli prostě poničené investici. 2013 prohráli 15,6 milionů eur, další soud vyhráli, nebo ten, tu
žalobu vyhráli, tak nám musela zaplatit Slovensku soudní výlohy, já jsem víte, jak to je, 1,6 milionů dolarů, to už jsem tam zmiňoval, kolik ty soudní výlohy. To neznamená, prosím vás, že to znamená, že ta slovenská vláda by neměla zaplatit ten první prohraný proces. Jo? Tak je to udělané, ne jako, že máte soudy jakoby v této hierarchii. To je podstatné, ale jak se Slovensko nenechalo, tak podalo žalobu do Německa, že tyto byty jsou v rozporu s evropským právem. To je, tato žaloba je nejvyššího soudu ve Frankfurtu a byla by svým způsobem průlomová. Další příklad je taky zajímavý, protože vidíte, jak to taky může fungovat. Takže bratři Mikulové z Rumunska mají sídlo ve Švédsku, ale podnikají v Rumunsku. Oni tam dostávali jakési ty insekticidy, pobídky z rumunské vlády. To muselo skončit, když vstoupili do Evropské unie. Přesto bratři Mikulové žalovali rumunský stát a vyhráli. Proč tam je uvedený Ivo Valenta? Já jsem tuším, že to mám nějaký slide z dřívějška, mohl bych tam toho fešáka dát, možná v Krojic ze Slovácka. Pan Galuška bude ještě žil, tak by možná napsal další díl k tomu Slovácko-Sasuntí. Pan Valenta říká, a tady se dostáváme na úroveň těch Gvineji Nový Papuji, protože jedině tam žaloval zástupce státu, to byl možná jsme na prvním místě, protože to byl už bývalý prime minister, teda předseda vlády, žaloval ten svůj stát, jakoby osoba, která má něco prostě se státem společného. U nás je to pan Ivo Valenta, který je stávajícím senátorem, to znamená ve vysoké politice to opravdu gravita, a koho tam si nevzal jakoby na pomoc, to byl ten pan Paulsen, jak jste viděli na hodě, který vlastní firmu Three Crowns v Londýně. Druhý jeho pomocník je pan Radek Schnabel, což je bývalý ředitel odboru arbitráží na ministerstvu financí. Takže takovýmhle způsobem my máme teda to ošetření. Tady vidíte Cargill Poland, to je to, co jsem už možná naznačoval, nebo stejný princip. Po vstupu do Evropské unie musela firma povinně omezit výrobu izoglukózy, polská vláda žalovaná a prohrála. Poprosím, jak se to mohlo přijít konci. Jo, už se chvílím, tak dobře, tak já už přeskočím teďka ty, který... Tady vidíte ještě jenom, že kolikrát byla žalovaná Kanada. Jo, vidíte teda, že teda se jedná o takové věci, tedy to třeba vedle musím případ, na tom řeči. Farmaceutický koncert R. Lilly, který má sídlo v Indianapolis, požadoval od kanadského státu až 500 milionů dolarů kvůli tomu, že anulovali jejich patenty na léky, které byly jednoznačně neúčinné, aspoň neškodili, ale byly neúčinné. Takže výsledkem byl tento soud. Mohl bych teda pokračovat dál, tady je taky ta žalující kanadská korporace na druhou stranu, která, jak jsem říkal, přesunula svoji firmu z Kajmanských ostrovů do Spojených států, aby mohla žalovat kanadskou vládu, ale bohužel tím, že nedostala povolení těžbě, to tady taky myslím padalo. Otázka, mimochodem, prosím vás, to se týká těžby zdrojů, tak těch případů, právě který řeší JSDS, těch je tam nejvíc, je to kolem 36%, se řeší právě ten horní zákon v rámci těch. Tak, tam už jsem na konci, takže prosím vás, já to jenom shrnu, ta transparentnost tady byla zmiňována, žádná nebyla, víte, jak se smlouva vyjednávala, kdy unikla, jakým způsobem se dostala do veřejnosti a jakým způsobem se projednávala v tom senátu, to všechno tam je řečený. Nechte skučit privatizace těch posledních statků, které máme, to je ten veřejný prostor, nic jiného tam není a potom ta problematická práce, prekarizace práce, smlouvy na určitou dobu a tak dále a tak dále. Lidi jsou vůbec vděční za to, že mají zaměstnání. Tržní regulace byla dostatečně tady řešená jako na tom příkladu kosmetiky a JSDS se má ukázal respektive ICS, respektive korporátní soud v CETě, který má trošku jiné principy, ale vlastně, když řeknu, to je stejný
jsem vám tam říkal, když jsem se snažil najít nějaký plusy, tak řeknu, že jsem žádný nenašel, snad, že to byla ta snaha o aktivitaci v rámci těch toho evropského, evropské aktivity, kterou tady u nás taky reprezentoval, myslím, kolega Máriček s tím z toho NTIP a CETě. A napřed jsem tam dával jakousi víru, nevím, když jsem si říkal, že když ty lidi vyjednávají takovouhle smlouvu, tak snad si můžou myslet, že ta smlouva by měla přijít v platnost, že to jsou ty sami lidi, kteří vás tady dnes a denně od rána do večera štvou, ne, že by nás štvou, ale štvou nás směrem nějakému válečnímu konfliktu. Když si prosím vás uvědomte, já nevím, jestli čtete, nebo máte tu sílu si poslechnout někdy televizní noviny, jestli si přečtete nějaký mainstreamový média, jestli čtete ty mainstreamový média ze západu, je to neustále, jak jsem si říkal, snad přece ty samý lidi, kteří to vyjednávají, žádná smlouva nemůže fungovat ve válce, že jo, tak snad. Ale pak jsem dospěl na to, že úroveň těch politiků je jasná a že prostě vůbec to nebude. Takže to asi tušení byla